jednou za rok přicházejí do našeho světa naši předkové. Přejeme příjemnou cestu. Aby se shledali s rodinou a přáteli. Avšak do jejich světa se žádný živý člověk zatím nepodíval. Až doteď. Dante, počkej! Nesmíš mi takhle utíkat. Nevíme, kde vůbec jsme. Tvůrci hitů Hledá se Dory v hlavě a Toy Story příběh hraček? Co se to děje? Vás zvou? Nikely? My se snad známe? To je tvá familie. Na cestu, která nás všechny spojuje. Musíme tě dostat domů. Vítejte, něco k praclení? No, upřímně řečeno, ano. Coco. Brzy v kinech.